810 je nahoře. Dostal to vrchol téhleté překážky, byl Monster Libros. On tam vyjel. On tam vyjel. Je to polovina. Je to polovina toho samotného. Nyní se musí ještě bezpečně dostat dolů. Je to možná horší než samotný výjezd. Petr Tyšnar jako spolujezdec zažívá své pocity v téhleté chvíli, ale taky kontrolu a rozchodko a vzdálenost pravého kola od téhleté překážky. Každopádně viděli jste, že to ten styl znovu je mnohem nebezpečnější než samotný výjezd. Viděli jste chování celého auta, celé zadní nápravy, která možná byla metr nad zemí.